Nazdar lidičky, vítejte u nového let's play ze hry Batman Arkham City. Už je to dlouhá doba, co jsme vlastně hráli Arkham Asylum. A tady Arkham City je v podstatě jeho pokračováním. A co nás vlastně čeká? Tady nás vlastně čeká něco úplně, ale úplně jiného, než co jsme viděli v Arkham Asylum. Totiž v Arkham City je otevřený svět. No, není tak úplně... No, je otevřený v podstatě, akorát, že se vztahuje jenom na město Arkham, tím pádem není moc až tak velké jako já nevím GTAčko, ale je to otevřený svět. A my si to jdeme krásně zahrát, já to mám nejpohodlnější, protože jak jsem hrál minule, tak vlastně jsem to hrál na ovladači a znovu to hraju na Xboxovém ovladači k PC wireless, jako bezdrátový, tak jsem úplně mám volnou ruku a můžu si pohodlně hrát, protože tady tyhle hry na klávesnici jsem právě že přehrál už tady tenhle díl, stejně jako Arkham City, ta Arkham Asylum, a dokonce určitě jestli se někdy dohrabeme toho, že se dostaneme k Arkham Origins, tak tam jsem taky hrál na klávesnici, ale jak už jsem si, tam ty koma byly celkem náročné, tak jsem si zvykl na ovladač vlastně, ale možná jsem to už někdy vysvětloval, nejsem si jistý. Tak, a co tady máme? Máme tady maximálně nějaký trofeje. A potom, jo, my tady ještě máme ještě, jakmile dohráme vlastně základní hru, tak tu máme potom ještě přídavek Harley Quinn's Revenge. No, nebudu nějak spoilerovat, o čem to je, protože to je taky právě, že k samotnému příběhu všechno do kolečka. Uvidíte sami. Tak, obtížnost. Myslím si, že normál pro nás bude tak stačit. Titulky, samozřejmě hits. Myslím si, že to by mohlo jít, možná brightness bychom si mohli nechat, mohli jsme ho nechat takový, jaký je, ale nevadí. A jdeme na to! What I found. Don't touch it, man. He'll kill you. How long till the boss gets here? He'll be here. Riley said he saw the bat. Is he here too? In Arkham City. Why would he come here? You guys just need to chill the hell out. It's Batman! What the hell? Sorry to disappoint you boys. It's just little old me. No, tak zatím nezačínáme úplně přesně tak za Batmana. Tak, nezačínáme teda za Batmana, ale začínáme za kočičí ženu. Catwoman. Hop. Ale ona má hrozně krásný komba. Aha. Tak, hop. Ještě jeden, ještě tenhle a do čmáčku. Tak. Now that they're all taken care of, it's time to get what I came for out of that safe. Akorát, že holka trošku trpí samomluvou, tak tím pádem nevidíme, jak se jí hýbou rty, ale půjdeme si krásně sex. Teda obleček jich sluší nějakým, ne tak mimochodem. Tak, we want you. Jo, klasika americká, akorát, že je to rozpůlený. Moment. Když je tady we want you, tak ty tady we want you. Proč je to tak jako by rozdělený tím pádem? Nevadí, nebudeme zdáme zkoumat. Koupneme se trezůrek. Try and get one over on me, will you, Harv? I don't think so. Get your filthy paws off that now. Ah! Wake up, Mr. Wayne. We have much to discuss. Strange? You won't get away with this. I already have. This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham. In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics. The infamous Playboy millionaire has never been one to... It's billionaire, Vicki. Millionaires were so last year. I assume that you thought yourself untouchable. Well, as you can see, no one is untouchable. Thank you! Thank you, Gotham! Imprisoned behind these walls, gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city. Every inmate from Arkham Asylum and BlackGate Prison has been relocated to this facility. How can this be safe for the people of Gotham? Shut Arkham City down. It's out of control. Shut it down. By the end of tonight, I will be a hero, just like you, Batman. Today, I'm starting the campaign to close Arkham City and make Gotham safe again. Remember, Wayne is the priority target. Surround him! Hands in the air, Wayne. We have Wayne. Target secured. I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman. And now that we have you, Protocol 10 is ready to begin. It will be my legacy, a monument to your failure. And if you try to stop me, I guarantee everyone will know your secret. Hugo Strange. Neřád všech neřádů. A vidíme hlavičku, jak si otáčí. Let me introduce myself. I am Professor Hugo Strange. Jak už jsem uvedl, pana Hugo Strange. Jo, vlastně teďka se můžu tady maximálně pokoušet jenom tady se nějak rozhoupat. Bum! Lavička a jsme zázračně na svobodě. Au, tohle neovlivním jaksi. Dobrá, nevím proč mi tohle zrovna musel udělat. Wait! You're in line A. Prove it, right, boy? I hear penguins put a price on your head. I'm cashing you in. You two get out of the way. Wait, get your ass up here. Chodí známý jména, že jo? Come on! Smash him in the face! Freak it up. Jo, oni se tady vlastně perou. Tak co bude něco? On stojí vzadu. Bruce Wayne, you're on my list. Jo, taky tě mucikuju. Co máš být? Zase za blázna. Lower your weapons. Mr. Wayne will not be any trouble. Will you, Mr. Wayne? The cuffs can stay on. We don't want to make things too easy, do we? Klasicky, jak on drží ty prsty, to je taková klasika toho Huga Strange. Bruce Wayne? Great. Here I was reporting on your crummy press conference, and now here we both are. I guess that'll teach you to get involved in politics, won't it? Listen to me carefully. When they open the door, do not panic. Stay close to me. Do you think I'm taking advice from some guy who's never even been in a fight? Stay calm. They're trying to scare us. Sorry, man. It's every man for himself. that. That's one seal. I said get up. No brewing. Welcome A zkusme hádat, kdo pak je tohle za nového charaktera tady. Malej tlustej. A nesnáší nás. Pff, za koko. Kdo by to jiný mohl být než milý tučňák? Wakey, wakey, Wayne. Oh, what's up? Do you need me to call your butler? Cobblepot. Oh, you remember me. I'm touched. Your family destroyed mine, Wayne. This, well, let's just call this good old-fashioned revenge. Ach jo. Ono, pokud se divíte, proč mu říká Cobblepot, pokud, já nevím, jestli to není něco jako pštros, protože on vlastně, oni mu říkají pingvin, ale v podstatě to je on takový, nevím, ten název z čeho vyšel, protože on asi byl vychovaný nějak tučňákama a samotný tu, jako pingvin takový, on ve filmu, teďka nevím, který to je Batman, ale tam mu fakt dali jako kdyby ptačí prsty, jakože fakt on byl mutant a přitom tady není. Ježišmane, co to má na tom uchu? Ahoj. I can't contact Alfred from down here. I need to get higher. Tady máš ty zmetku jeden. Za to, že jsi mi chtěl vrazit. Tak. A už teďka jsem jel na útěku. Tak. Kudy cestička. Jo, tady. Ono to občas musíte mě omluvit. Je to celkem dlouhá doba, co jsem zase nehrál Batmana a tady k Arkham. Je nádherně. I need an immediate drop on the roof of the Ace Chemicals building. I'm on my way there now. Of course. Ace Chemicals, to je vlastně tady před námi. A tohle, myslím, že potom, pokud se nemýlí, tohle je Tower of Knowledge, což je potom ukryt vlastně pana Hugo Strange. Tak. I watched your incarceration on the evening news. Was getting yourself arrested a part of your plan all along? Not exactly. Although I did get some one-on-one time with Hugo Strange. And how was that? Not good. He knows that Bruce Wayne is Batman. He also told me that something called Protocol 10 will make him famous. I can't leave Arkham City until I find Protocol out what it is. 10. Už ani já si sám nepamatuju pořádně, o čem byl vlastně Protokol 10 a nebudu vám určitě spoilerovat pro začátek. Tak. Přesně na čas. Nebudu vám pro začátek tady i hned spoilerovat všechno, co vím vlastně tak o Batmanovi a podobně, jakože o tom děju, co se tady bude dít. Samozřejmě, jakože hrajeme Let's Play a dostáváme achievementy. I am a Batman. Tak jo. Tak. A šup s tím dopředu. Jako vždy fešák. Alfred, I took an encryption key from a tiger guard. I'm going to hack into their communications. Jasně. Jo, vlastně teďka máme novou trošku vlastnost, než jsme měli minule. My vlastně teďka můžeme odposlouchávat nějaké určené frekvence. Třeba k něčemu, nějakým misím. Třeba teďka. Tak. Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed? Stand down. Let Two-Face have his fun. Two-Face. Taky známe jméno. No, it does not. Mr. Dent's predilection for all things binary may not bode well for Miss Kyle. If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her. Ano, trošku historie mezi Catwoman a Batmanem je taková... No, jestli mě už někdo nebude přerušovat. Historie mezi Batmanem a Catwoman je taky celkem docela zajímavá. Ona je zlodějka, totiž Catwoman, jinak. Ona ráda krade a podobně a jako Batman je samozřejmě takovým opakem. Jo, to je jenom frekvence, že tam vlastně si povídali. Vy totiž tady zároveň my budeme zachytávat i nějaké ty frekvence a rozhovory nějakých těch padouchů někde na ulici. Ale ještě to, to je Catwoman, ona vlastně je teda zlodějkou a Batman je právě že ten, který ty zloděje jako kdyby takhle jako kdyby chytá, zatímco Catwoman je takový zvláštní rozdíl, jako kdyby ona k němu něco cítila, nebo on k ní něco cítil, ale znáte to takový ten milostný trouhelník, kdy jeden říká, ne, já ji nemiluju, ale já ji miluju a přitom ji nemiluju a podobně, a znáte to. Zatímco Two-Face, velice známý charakter u Batmana, vlastně je to týpek, který, pokud si nemýlím, možná byl něco jako policista nebo nějaký taky nějaký milionář. A on hrozně si nechá záležet na štěstí. Všechno, co v jeho životě je, závisí na štěstí. A on to, nebo počkat, já myslím, že on byl vlastně, teď mi to došlo, on teda byl nějaký detektiv. A on jenom pronásledovaně, jako on neměl rád Batmana a on ho chtěl nějak si chytit, ale je stál se nehoda v jakýsi chemičce. A ježišmarja, co děláš Batmane? A jemu to spál, jako na něj se vylila nějaká kyselina a mu spálila jednu stranu celého těla. Já jenom proč to tady všechno říkám, protože ono vy si to nedozvíte ze hry, tak aspoň abych já vás trošku, jenom tím, co aspoň vím. Tak počkej, já mám jít dolů. Jo, tak já aspoň ještě domluvím. Tak mu to spálilo jednu půlku tváře a od té doby je trošku takový zvláštní. A on vlastně, pokud se má na něčím rozhodnout, tak se rozhoduje tím, že hází mincí, protože mince má dvě strany. A že fakt, on si nechá záležet na tom štěstí. Když pokud se má na něčím rozhodnout, tak jo no. Nazdar hoši, jak je? Dobrý večer, tady máte kopanec zlodržky, tady ještě jeden a tady ještě navíc jeden jako bonus k vaší oddanosti. No tak jo, nedal jsem to úplně tak. Musím si potom zorientovat ty komba, protože jak říkám, dlouho jsem to nehrál a hodně jsem si toho zapomněl. A teďka přemýšlím, jestli jako ochromení dvou nepřátel zaraz bylo tady, anebo... Jo, tady je speciální útok, pracku, ty fracku, tak. O, někdo mi vždycky tady ten hod dostat, vždycky trochu překvapí, no. Proto vlastně, jak vidíte, ti chlapci jsou takový půl na půl, Two-Face. Uvidíte sami. Tak, jdeme dovnitř. Jdeme tu courthouse, ne do soudní síně? Radnice? No. Soudní budova, takhle. Tak. No wow, tady fakt se všechno jak si tak jeří fakt tou jeho zásadou. Tak tam mám, asi nepůjdu. Zkusím jít tudma. Můžu se asi tipnout, že to tudma asi nepůjde. Tak půjdeme tou druhou stranou, samozřejmě. Tak, ano. The only way to get by in this place is to get ourselves some respect. Be here. That's how we get respect. Show them all that we do things. We should be fair, though. This is a place of justice, after all. Screw justice. Kill her, and they'll all beer us. Bring out the defendant! Whoa! You certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, have you had some work done? That's for stealing from us. No one steals from us. Oh, I'm sorry I've been a bad kitty. Untie me, and I'll make it up to you. Let's see if the coin thinks you're telling the truth. This court is now in session. No, jak jsem říkal, vlastně záleží na tom, jak hodí mincí. Všechno rozhoduje mince. Taking out the thug with the gun is the key. Without him, the rest of the room won't be a problem. People of Arkham City. It's good to see so many new faces in the crowd. Fresh faces for the game. Vlastně tam uvnitř, že? Today we present each of you with an exciting new opportunity. Two opportunities. Run! Screw you, Two-Face! Our friend Batman has arrived. Tak. Grab him and cut him in two. Your sentence is death, Batman. Tak. Damn it! Au, zapomněl jsem na tady ty zmutky. Pořádek, pořádek, pořádek. Klasika. On se dá tady těm znakům ty věci z ruky vyrazit, ale potřebuje to fakt dobře, dobré načasování. Tak. Objection. Jo. Neprůstřelné sklo. Heads or tails, kitty cat? Which one lets me out of here alive? Not this one. Time to die. I vote for a stay of execution. No gun harm? Shame. This is gonna hurt. Two guns, bitch! And I thought it was cats who have 9 lives. How's it hanging, Harv? Come to Kitty. Anyone ever tell you that you're full of surprises? I figured you could use my help, Selena. You're right. I think I chipped a nail back there. Funny. So what do you need, Mr. Detective? Protocol 10. What do you know, Selena? Never heard of it. That's not what I wanted to hear. What about Strange? I don't trust him. He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City. Rumor has it he's been working with Joker. Planning something very special, just for you. Maybe that's Protocol 10. Twinkle, twinkle, little bat. Watch me kill your favorite cat. The ex-district attorney here said something. What the hell? See you soon, bats. This place is dangerous. I like it. You expecting a kiss? It was Joker. You're not safe here. No one is. 9 lives, remember? Okay. I need to locate where the bullet entered the court and where it impacted. Zachránili jsme kočičku a ne tam ne. Jo, detektivský ten. Ale ne, breč, Two-Face. Tak, vlastně, teďka začíná ta velká strana jako vždy, detektivní režim. My si vlastně můžeme tady naskenovat jako, odkud přišla kulka, jenom tak ještě jsem chtěl doplnit. Jenom jsem chtěl doplnit jako, že Batman jako to dostal brutálně jako takhle do hrudi. Nechal tomu jenom šrám, že jo, samozřejmě. On má ještě nějakou tu vestu. Tak. A tady dopadla ta kulka. A teď vypočítaná trajektorie. Mhm. Tak, jo. Tak někde na věži. Dobrá, dobrá. Tak. On se zamíčí střih. Protocol 10 will commence in 10 hours. Za 10 hodin. Za 10 hodin poznáme, co je náš milý Protocol 10. Dobrá. Chlapci si myslí, že mi tady jakože zamčili. A myslím si, že se chlapci šeredně pletou. Tak, já mám tady asi tudma, ne? Jo? Hopla. Počka, ne, tudma jsem přišel. A můžu jít tudma. Pokud se nemýlím, ne? Asi se mýlím. Moment, tak oni mě tady chcou asi zavřet. Co tu má? Tak. Tudy cestička? Asi že jo. Co je tady? Aha, výslovný exit. Dobrá, dobrá. I don't think they heard us. Good. I can't believe we're still out here at night. Look, I told you I was sorry. I lost track. Let's hope it doesn't get us killed. We just need to be careful. We move. What the hell? Huh? You're the last person I expected to see in here. What did you do? You don't want to know. Who are you? Who was I, you mean? In here, you're nothing. Out there, I worked at the company handling security for this place. Yeah, me too. Don't tell me. You were sent here by Strange. Yeah, that evil son of a bitch. What the hell did I do wrong? You obviously know something you shouldn't. Try to figure out what that is and stay out of sight. This place is insane. They said they wanted security to keep everyone in. I said still in there? I think so. I can hear someone in there. Keep that door shut, man. I don't want to go head to head with Batman. O, asi za další střih, ale fakt v poslední době mě furt někdo vyžaduje. Já myslím si, že dokážu mít klid, ale furt něco. Tak jo. Šupli to pes. Tam, jo, o tam dřív běže, že jo. Tak. Ale jak vidíte, proti Arkham Asylum, ale to je strašný tady ty frekvence, to bych spíš chtěl nejradši vyhnul, protože ono mě to strašně ruší a mám pocit, že bych měl spíš jako, že mlčet a nemluvit prostě. Ale furt mě to šle. Tak jo, ještě musím dát před ten kostel. Ono některé ty rozhovory jsou důležité, ale jako pokud vám to tady furt mluví do toho, a já se nedokážu soustředit díky tomu. Tak, pojďte. Tak, jup. Počkat, to je tklo. Aha. Tak. Dobrý, aspoň si ještě něco pamatuju. Počkat, ale tohle už jsou... I'm at the church. It looks like Harley Quinn is inside. That dreadful woman is no doubt setting a trap for you. Don't worry, Alfred. Quinn never was too smart. I'll be okay. No. Tak doufám, že Béťa má pravdu, že Harley nebude tak těžká na poražení, jestli tam bude teda. Tak co? No nazdar. What do you think, Fat Brain? Like it? What am I saying? Of course you do. Who wouldn't? Nevypadá špatně. Anyway, here's the deal. Mr. J is really not up to a visit right now. He's not feeling himself. Well, actually, he was earlier, but that's not what I meant. He's not doing so good, and that idiot doctor I sent from here didn't help. I've seen more smarts from these bozos. I've gotta run, boys. If he tries anything funny, kill him. No. Bezva. Attacking armed thugs head-on is suicide. I need to disappear. Pick them off silently, one by one. Don't you move, Batman. Just... Yo. They don't know where I am. Asi tak. Good. Let's keep it that way. Time to survey the room. Plan out my tactics. 4 thugs, all armed. 2 hostages. This is gonna be easy. Super. We need to get out of here. He's gonna get us. He's got a hostage. Batman, I can glide to the scaffolding above him without being seen and take him down from there. That won't stop him. Man, I'm gonna die in here. Jo, tak teďka mi ještě radí, jak to přesně mám provést. That idiot thinks he's safe in the confessional. He's just made it easier for me to get in behind him. Jo. Tak jo. You'll be okay. Wait here and don't make a noise. Back! Did you hear me? Get out of here! Leave now! Tak to můžu takhle. To jsem ani nevěděl, že se dá takhle útočit. Možná jsem to tak neměl tak situaci, jak to využít. Tak a teď co tady ty dva? Jo. Jo, to jsou takový ty zásady, že vlastně můžu sudat oba dva naraz, když jsou takhle vedle sebe, hezky. To jsem předtím moc nemohl. Tak. Co tady tihle? To jsou normální vojáci? Jo, level up! A ty se rozvázal jak? Já to viděl. Tak. A tady vlastně už můžu vylepšovat jako svoje taktiky, combat armory a podobně, jak přesně jak to bylo předtím. Akorát, že tady toho myslím, ne, nebo nevím, jestli si jistý, jestli to je tady víc. Detektiv, jo, to mám vlastně odemčené. Teďka přemýšlím, jo, tady takhle se to posouvá. Vlastně se tady k orientu, musím se zase zorientovat. Mhm. Critical strike. Jo, to si dáme, critical strikey. Ať máme dřív nabitý, myslím si, že to tak fungovalo. Tak, a tady ještě můžeme zároveň vylepšovat Catwoman, ale za tu se tady fakt hraje minimálně. No. Tak ještě vyběhneme teda ven. Dobrá, jako zavřeme se tady, jako budeme tady, bude to lepší. All medical staff check supplies. Find out if anything was taken. What about Stacy? Isn't anyone going after her? I don't know if any of you just noticed, but Batman just saved our asses. Můžu tudma krásně odejít. V pohodě přes zvonici. Možná tam bude ten, ta puška, kterou mě se chtěl sestřelit. Nebo chtěl střelit tu Catwoman. Tak. Počkat, nebylo tam zelené. Tam bylo zelené světlo. Přemýšlím, jestli tam byl ten pohár. Jo, je to tady. Moment. Šup sem. Hello, Dark Knot. Did you find that easy? You were supposed to. That was merely a taste of what is to come. You will regret trying to outsmart me. You will solve my riddles and you will. Jo. Klasický Riddler. Enigma. Jak chcete. There's the gun. It looks like it's being controlled remotely by Joker. No. Čekám velký kabalám. No co chci ještě na to vědět, že to tady za chvíli bouchne? Well, look who it is. I haven't seen you for how long has it been? Let's see. There was an asylum, some monsters, and oh, that's right. You left me to die. Now, you probably don't remember it that way, but who cares? You just need to worry about the bombs. Hurry up now. Clock's ticking. No, to mi je jasný. Jo. Alfred, I've got a lock on the signal used to remotely control the. To by nebyl Joker, kdyby neodpalil aspoň něco. Was there ever any doubt? The radio signal should lead me right to him. Good luck, sir. Jo, a tady začínáme vždycky ty radostné chvíle, kdy mám pro nás nějaký signál. Nicméně pro dnešek to bude stačit, jako ukázka toho, v čeho je asi Batman tady schopný. Myslím si, že akorát a doufám, že i vám se bude líbit nový Batman, který se trošku přemístil z uzavřeného vězení do do malého, do města. Já nevím, nedokážu to furt pojat jako velké město. Jinak, doufám, že se vám jinak video líbilo, pokud ano, nezapomeňte like a odběr a pokud se vám něco nelíbilo, napište co a proč a uslyšíme se u dalšího videa či livestreamu. Zatím se mějte, dačetka.cz, zdar.